Takže čus lidi, já vás vítám u Minecraft videa parkour mapy. Mapa se jmenuje Classic Parkour. Vytvořil ji ten Kuba. Nevím, ještě zkoušel jsem to, ještě jsem jí musel trošku upravit, protože tam bylo něco prostě, co bylo úplně nemožného. Takže já vám přečtu pravidla. Na mapě 36 zlatých cihel, najdi je. Hrej na Peaceful, to mám. Nenič a nepokládej bloky, nepoužívej kreativ ani cheaty, přemýšlej a hlavně bav se. To je asi jasný, to je pravidlo úplně všeho. Tak já hned první pokakám. Já moc parkour mapy nehraju, já jenom takhle, protože nový channel, tak jsem chtěl jenom oživit. Už aby to bylo. Do prči, co to je? Já tam vždycky skočím a mě to nějak schodí dolů hned. No, ten nějaký divný. Hodně podezřelý. A jsem právě, že byly tady ještě takhle bloky, ale že to nešlo skočit ani jeden tady ten blok právě. No, já skočím přesto takhle. No, dobrý. Zatím snadný, co? Ani moc ne. Čekat, ale teď mi nejde vylít zase z té vody. No, dobrý. Takže 1, 2, 3, kolik tam říkal? 36, myslím. Tak. No, tak teď to už bude o něco těžší. Teďka bych nerad spadl. Dobrý H6. Dobrý. Rychlost a hnízdůrnost, tak to si hned vezmu. To na 3 minuty, jo, tak to je dobrý. Hlavně, že nechcípnu. Speedy. Dobrý. Tohle už bylo těžší, co? No, spíš tam to bylo těžší. Já nevím. Já nesmím hořet. Dobrý. Tak, a spí. Tak, dobrý. Já nevím, bude to trvat tak maximálně 5 minut, tady ta mapa. No, je to docela no jako na to, že nevím, kolik mu bylo, jako není to tak špatný, já jsem to nikdy neskoušel. Staré poslechní CD. Ale já nebudu zdržovat. To mi asi na něco bude, a já nevím na co. To Airstoneová páčka, nic o tom tam nepsal. Sakra. Já nerad takhle, když někdo vidí, jak to mrvím. Já nevím, tamhle to taky. Nerad bych podváděl. Tyve, už můžeš, dobrý. Tak to se mnou bude asi na díl než 5 minut, nevím. Jsou divný zvuky. Jo. Možná bych to mohl zkusit. Nevím. Dobrý, ale teďka to budu muset udělat šikovně. Jo, jsem tam. Checkpoint, další věci. Jablko. XP dolů. Asi jasný, kam už je to těžší. Čekaj. No. Speedy pořád mám. Jo, co já asi budu, tady to bude. Já si vezmu asi ty žebříky, ty budou možná lehčí. Jo. Sakra, jsem myslel, že tam ještě jedno. Nic.
Tady je. Tamhle je. Ty vole. Pardon, já se teďka úplně totálně lek. Už nemám ani ohnízdovnost, takže 20 melon, dobře, checkpoint. Jo, to jsou ty enderperly, myslím. No, ty jsou hodně těžký. A hlavně mě to zabíjí, což je nejhorší. No, další zlato. Je, dobře, tady nesmím ničit bloky. Nemám lektvár, akorát na rychlost. Jo, ne, dobré. Jo, dobrý. Checkpoint, ale já nemám podvádění, takže já nemůžu podvádět. Jo, jsem nechtěl. Ale nepsali jako, že nemůžu dělat toto. Jo, dobrý. Ne. Tak to zkusím ještě jinak. Tak. Ne, to je zlej sen, to prostě ne, to musím podvádět. Aha, tak teď můžu. Jsem takhle, dobrý. Přibližně. Nepsali, že toto dělat nemůžu, takže jako jejich chyba. Jeho chyba teda. Tak a teď, konec, doufám, že se ti mapa líbila, pokud chceš další mapu, napiš mě na YouTube. Překvápko, hezký. A zbytek, ale říkal 36, a já mám jenom 31. Teďka si možná říkáte, proč jsem letěl bez kreativu. To je protože jsem sviňácká a čítrovská svině. Já jsem si vzal. Aha, já jsem si nevzal tady, tak to byla moje blbost. No, takže já se s váma loučím, snad se uvidíme u dalšího videa. Tak, čus.